Dobrý večer, vážení přátelé. Dnes je hostem studia Beta Svobodného rádia poslanec SPD a místopředseda zemědělského výboru pan Zdeněk Podal. Pane poslanče, já vám přeji dobrý večer a doufám, že se vám vaše premiérové vystoupení na vlnách Svobodného rádia bude líbit. Dobrý večer, vážení posluchači. Doufám, že vám neskazím večer, nebo ještě hůře, že vás nebudu nudit. Tak vy jste poslancem, já doufám, že ne, vy jste poslancem zemědělského výboru. Světová potravinářská organizace varuje na následky koronavirových šílenství o v podstatě o hladomoru, o tom, že bude potravinová nouze. Řešil něco výbor, zemědělský výbor poslanecké sněmovny v této otázce, tedy soběstačnosti, když my víme, že jsme nyní soběstační zhruba na 30% a 70% musíme dovážet, a to i komodit, které se tady tradičně pěstovaly, například brambory nebo cukr. Tak jak se to řešilo, ta potravinová soběstačnost, eventuálně to řešení toho problému s potravinami, protože se je vidět, jak se hrozně moc zdražují, takže to opravdu nastává. Jak jste to řešili na výboru a co jste doporučili vládě České republiky? Tak já bych to rozdělil. Jedna věc je výboru a jedna věc je poslanecké iniciativy. Já jsem se spojil s paní poslankyní Balaštíkovou za ANO a spolu jsme připravili pozměňovací návrh, kterým se mění zákon číslo 110/97 sbírky. A cílem tohoto pozměňovacího návrhu je stanovit závazný podíl potravin původem z České republiky na našem trhu ve výši 55% v roce 2021. Pozměňovací návrh má dále za cíl stanovit pravidlo každoročního zvyšování podílu českých potravin na našem trhu o 5 procentuálních bodů až do roku 2027. Návrh přispívá k plnění cílů stanovených v agendě 2030, umožňuje regionálním výrobcům potravin prosadit se lépe na domácím trhu. Návrh dále přispívá k udržení zaměstnanosti na českém venkově, snižuje v konečném důsledku i uhlíkovou stopu. Tímto opatřením se blížíme k potravinové soběstačnosti, což je strategicky velmi důležité v probíhající celosvětové pandemii, kde se jednotlivé státy neváhají přetahovat o roušky a další zdravotní materiál, kdy platí každý za sebe a pochybuji, že by platilo Evropská unie za všechny. Tato nedávná zkušenost opodstatňuje tento pozměňovací návrh a je povinností každé vlády postarat se o výživu svých obyvatel. Teďka se vrátím teda k našemu výboru, kde většinový názor je, včetně pana ministra a pana Faltýnka, předsedy tohoto zemědělského výboru, že tento zákon jde správným směrem. Čili teď půjde jenom o to, aby se podařilo ve sněmovně tento návrh prosadit, pozměňovací návrh prosadit, aby pro něj bylo dost hlasů. Doufám, že se to povede a potom bych tímto odpověděl na ten váš dotaz. Samozřejmě, že to je jenom logický dotaz. Samozřejmě, že se to nabízí v této době. Samozřejmě, že to naše zemědělství bylo zbytečně upozaďováno, ale nejde jenom o zemědělství, jde i o lesní hospodářství. Tam je to nemenší tragédie, kde vám můžu říct, že já třeba jsem byl teďka v sobotu pomáhat v Hradci Králové městským lesům úklidem lesa po kůrovcové těžbě. Když vidíte ty lesníky, jak jsou nešťastní, jak prostě trpějí tím, že dneska kácejí lesy, které sami sázeli, tak my zase navrhujeme, jako teď budu mluvit pro změnu za SPD, navrhujeme, aby stát vyhlásil nouzový stav, kde by mohl uložit pracovní povinnost, kdy pracovní výpomoc nebo povinnost poskytnout věcné prostředky. Vemte si, že to vypadá, že budou nezaměstnaní nebo více nezaměstnaných, než jsme byli zvyklí. Bylo by možné i tam dát práci těmto lidem, pokud jim to jejich zdravotní možnosti dovolí.
Jo, takže kolem zemědělství toho je spousty, nejsou to jenom potraviny, je to dneska neštěstí teda s kůrovcem, je to problém pastevectví, obrovský problém. Já jsem byl na zasedání svazu pastevců na Moravě, kde teda si mě stěžovali na problém s vlky, protože vlk je u nás přemnožený, o tom není nejmenších pochyb, dochází k obrovským škodám. Tam mě uváděli, že jenom na jedné farmě v jižních Čechách došlo za 3 miliony škody. Ten dotyčný podnikatel chce žalovat stát. To samé ozývají se mě neustále rybáři, je to věc vidry kormorána. Kdo třeba rybaří, tak ví, o čem mluvím. Je to zase obrovský problém, ty zvířata za to v žádném případě nemohou. Ani ten kormorán, ani vlk, ani vidra. Ale musí, pokud teda necháme takto rozšířit tyto predátory na našem území, tak buď musí stát vlastně platit ty škody a ty budou čím dál větší a půjdou do milionu a je otázka, jestli na ně dneska bude, a nebo potom musíme omezit počty těchto zvířat. Nedá se nic dělat. Do nekonečna stavit růst nemohou. Přestože mám rád jak vlky, tak kormorány, tak vidry. Všichni známe vidryska z televize, ale bohužel, když pak vidíte ty poníčené potoky, kde teda ta vidra zlikviduje úplně všechno, krom i obojživelníky a všecko, co v té vodě je, ta to dokáže vyčistit úplně. Takže dneska to zemědělství má obrovské problémy. A já bych řekl, teď určitě všichni vědí, co to, jaký je problém s hraboší. Já jsem byl loni na Moravě kolem Židlochovic a můžu vám říct, když vám to lítá kolem nohou a ministerstvo životního prostředí odmítá teda povolit tu deratizaci plošnou, tak zas vidíte ty nešťastný zemědělce, kteří říkají, co máme dělat. My vlastně nemusíme ani zasejt, protože to, co vzejde, tak ty myši, ty hraboši všecko zlikvidujou. To sami máte velký problémy dneska v lese se spárkatou zvěří. Je přemnožená a lesáci se snaží vysazovat malé stromečky, aby ty holiny po těžbě vlastně zase opět teda vysadili, no a pak do toho přijde spárkatá zvěř a zlikviduje jim ty stromečky. Takže to jsem jenom se snažil ukázat tu paletu, kterou dneska zemědělský výbor řeší. Je to hrozně moc, snažíme se, jezdíme po republice, navštěvujeme ty lokality, sbíráme informace a snažíme se pomáhat, jak jen to jde. Říkám, i jsem se snažil přiložit ruku k dílu se svýma kamarádama, jak s poslancem Kohoutkem z Pardubice a jeho lidma, tak tady z Hradce, a myslím si, že to je ta cesta teda pro to zemědělství naše něco udělat, protože nakonec to bude strategická věc, uživit ten náš národ a vrátit zemědělství tam, kde bohužel už jednou bylo. Tolik bych asi zmínil, v této otázce. Vy jste zmínil celou spektru problémů, celý spektrum problémů, máte pravdu. Já jsem tady měl minulý týden nebo předminulý týden odborníka lesáka, bývalého ředitele Národního parku Šumava, pana inženýra Simona, který odhadoval kůrovec, že způsobil hmotnou škodu na lesech kolem 2 bilionů korun. A obával se, že pokud se nic neudělá, takže to zlikviduje ty smrkové lesy úplně. Pane poslanče, myslíte si, že přimějete váš výbor a SPD a další poslanci ve sněmovně, kterým není lhostejná příroda, že přimějete vládu a především ministerstvo zemědělství k tomu, aby přijalo opravdu opatření, řekl bych, odpovídající opatření tak, aby se s těma kůrovcem něco dělalo? Protože to není možné přeci, aby ten kůrovec si tady takhle řádil, jak uzná za vhodný. Teď to jsou strašné škody, nehledě na to, že to napomáhá k vysušování krajiny, ten v podstatě umírající les. Ano,
Naprosto vám rozumím, ale zase bych to rozdělil do dvou rovin. Jedna rovina je teda vedení zemědělského výboru a pan ministr, kde rozhodně je snaha tuto otázku řešit, ať už finanční. Já jsem k tomu několikrát ve sněmovně vystupoval, povedlo se, neříkám mým vystoupením, chraň bože, ale povedlo se, že stát si uvědomil, nebo vláda si uvědomila, co se na nás řítí, a skutečně ty peníze dneska do toho lesního hospodářství jdou. Nejdou tak v takové výši, jak by bylo potřeba, to je pravda, ale v tuhle tu chvíli té pandemie bohužel může stát dávat jenom to, na co má, co si budeme povídat. Pak je ovšem druhá rovina, a tomu to je to, co já se snažím poslouchat odborníky, ať už to je Mendelova univerzita v Brně a podobně. A zaznívá totiž to, že v tuto chvíli jsme se dostali do největšího sucha za posledních 500 let. To je ve sdělovacích prostředcích, to není žádné novum. A jde o to, že my jsme byli v minulém tisíciletí v takové malé době ledový, určitě to někteří posluchači pamatují, já jsem třeba bydlel dřív v Brně a prohazovali jsme si tunely ze vchodu z baráku, aby jsme mohli vůbec vyjít. Na Bajerově třídě jsem bruslil jako kluk. No tak to dneska vypadá jako science fiction, že jo? Ale tak to bylo. Prostě ty zimy byly jiný. A ten smrk si na to zvyknul, dostal se z těch vyšších poloh, kam teda skutečně smrk patří, dostal se do nížin a vzhledem k tomu, jaké tady byly teploty a jaké byly zimy, no tak tady dobře prosperoval, stala se z něj hospodářská dřevina, jo, a samozřejmě ty lesáci potřebují taky vydělat, potřebují ty peníze na další rozvoj lesa a všeho, co s tím souvisí. No tak to uvítali a ty smrky tady vlastně se rozšířily, že z toho byla téměř někdy monokultura. Dneska to není nic jiného, nežli, že se zase vrací smrk do těch vyšších poloh a v těch nížinách, ať už to je na Moravě, ať už to je tady třeba Polabská nížina, kde to vidím, jo, tak vzhledem k suchu a kůrovci ten smrk končí. Bohužel s tím se nedá nic dělat. Jediná cesta, jak, a teď už jsem spíš u sucha než u těch smrků, ty smrky je potřeba nahradit jinou dřevinou, to už je taky jasný. Jo, ono se přišlo na spousty věcí, přišlo se i na to, že vlastně vy, když vemete ty semínka z těch šišek, vemete na horách a vysadíte to v nížině, tak se to nemusí uchytit, anebo to nebude prosperovat. Prostě i ty rostlinky jsou zvyklí na to stanoviště, kde vlastně ten mateřský strom roste. Jo? Takže ono to je docela složitá věc, ale dneska mě říkají lesáci, ano, nahrazujeme to hlavně listnáče, teďka jde o to, aby školky na to byly připravené, takže ten materiál vlastně, který se dodává na ty farmy, aby byl používaný místně, aby to nebylo dovážený od někud, jo, ale už teda bude to dub, bude to buk, ale i bříza, olše, jo, ty první stromky, které zajistějí vlastně kryt, a do toho se pak vysazujou ty duby a buky, jo, tak to zajišťuje velmi dobře bříza, olše a podobně. Čímž se dřív, co si budeme povídat, opovrhovalo, dneska se to hodí. Ty lesy budou vypadat úplně jinak. Už to nebudou parky, už to nebude vypadat tak nádherně, jako to bylo doteď. Bude to spíš taková houština, jo, kde samozřejmě bude potřeba právě omezit parkatou zvěř, aby nedocházelo k těm okusům. Takže a s tím souvisí ještě zase další věc, to je to sucho. A co proti tomu suchu my můžeme dělat? No hlavně zadržovat vodu v krajině. Já jsem s panem poslancem Birkem jsem se podílel na tom malým vodním zákoně. To znamená, aby bylo možné bez velkých průtahů a všele, víte, co to je za strašných povolení všude, když něco chcete, já jsem to teď zažil, že chci si nechat postavit komín, protože u domku nebo vevnitř domku ty
nemám komín vevnitř, jo, takže chci, aby byl zvenku, a když po mně chtějí projekt ve dvou pare a teďka k tomu chtějí vyjádření kde koho, no tak vidím, jak je to všecko složitý. Proto jsme se snažili tenhle malý vodní zákon udělat velmi jednoduše, aby vlastně bylo možné si ty zádržný do 2,5 metru vzduchu na té hrázi, aby si to mohl udělat téměř každý na svém pozemku, kde to potřebuje, aby z toho mohl pak zalévat, jo, a aby, protože my ty vody teoreticky máme dost, jenže od nás oteče takřka bez užitku. Ano, ano. Já jsem třeba zažil, já jsem z Hradce Králové a už dlouho se tady uvažuje o výstavbě přehradní nádrže Pěčín. To by, protože už v loňském roce došlo k tomu, že málem byla odstavená opatovická elektrárna, protože byl nedostatek vody pro ní na to chlazení, a vypadalo to, že se bude muset přerušit dodávka tepla pro tu aglomeraci Pardubickou a Králové a Hradec Králové, jo, což by byl obrovský malér. Takže jsem se obrátil na pana ministra a pan ministr mě řekl, že oni by rádi, ale bohužel, že není zájem těch starostů z dotčených obcí, kde by některé pozemky teda skončily pod vodou. Obrátil jsem se na krajský úřad, kde opět to teda řekli velmi slušně, ale že teda ne. Takže ministerstvo posunulo výstavbu této přehrady o 50 let. No tak v tuhle chvíli, kdy i tady ta naše část republiky, ty východní Čechy, jsou zasažený, extrémně zasažený suchem, v tuhle chvíli oddálit výstavbu ty přehradní nádrže o 50 let je hotový neštěstí. Souvisí to totiž taky s tím, že nám chybí zákon o liniových stavbách, jako to mají v Německu, to znamená, když to je v zájmu, řeknu všech, jo, takže bychom neměli se dohadovat s jednotlivcema, prostě je to potřeba, rozhodne to ministerstvo, vyjádří se k tomu teda další jako životní prostředí a podobně, a v tu chvíli se jde stavět. A potom teda ty lidi, kde dojde k újmě na majetku, ať už to je ty liniové stavby, to jsou plynovody, já nevím, dálnice, že jo, a samozřejmě i ty přehrady. No a to už se staví a potom ten člověk si u soudu vymůže náležitou náhradu. Takže tam je zakopaný pes dneska, podařil se malý vodní zákon, to jsou ty malé nádržky, můžu vám říct, byl proti tomu obrovský odpor ze strany životního prostředí, protože měli strach, že vlastně vznikne tůňka někde, kde by to zase mohlo poškodit, já nevím, jaký živočichy, jo, nebo rostliny, třeba endemitní rostliny, no ale bohužel nedá se nic dělat. Bez takovýchhle zákonů, bez té snahy a další věci, vemte si města, samý beton, samý chodníky, čili by se měla by být snaha i v těch městech dělat zádrže, to znamená malý vodní díla, jako to bylo, jako já to pamatuju, nevím, proč se to rušilo, to byly ty brouzdaliště všelijaký a podobně, jednak to zvlhčuje ten vzduch, jednak to ochlazuje ty sídliště a jednak to tu vodu taky zadrží. Jo, takže zase je to obrovská paleta problémů, co se týče sucha a věcí s tím souvisejících. No a pak je ještě jeden malér, já jsem tam vlastně první období a asi budu končit vzhledem k věku, tak jsem si to zkusil, ale můžu vám říct, že jsem pochopil pana poslance Kalouska, který říkal, co to je velbloud. A říká, že velbloud je kůň, který prošel legislativním procesem parlamentu. Teprve ve sněmovně jsem pochopil, že to je hluboká pravda, protože tam se všechny ty zákony se na to sesypou. Poslanci z různých politických stran chtějí, je to taková lidová tvořivost, každý si tam chce něco přidat, no a někdy z toho vznikne, nechci říct paskvil přímo, ale zákon, který moc nepomáhá. Takže ještě si vzpomínám na krásný výrok Bože chráň naše životy a majetky, zasedá parlament. Cromwell, že jo? No tak to jsem chtěl jenom na odlehčení, že není to jednoduchý. My, tam nejsou hlupáci v té sněmovně, povětšinou teda.
a který vědějí, co by bylo potřeba přijmout a rychle přijmout. Ale když tam potom strávíte, taky se nám to povedlo tam být od 9 hodin do rána do 5 a strávíte tam ten čas, že dochází k osobním útokům jednotlivých poslanců a vyčítají si babičku z třetího kolene, když to přeženu, no tak pak si říkáte, pro boha, jak to může fungovat. Ale to jsem trošku odeběh. Já se vrátím zpátky k tomu zemědělství. Pane poslanče, v České republice vzhledem k ostatním státům v Evropě máme snad největší procento polních ploch, tedy pěstebních ploch, osázené nebo oseté řepkou. Je dneska ekologové a odborníci už jasně říkají, že ta řepka v podstatě ničí, jako monokultura ničí tu zemědělskou půdu, která se vyčerpává a stává se z ní místo orné černozemě písek. Jednali jste také o tom, zdali by zemědělský výbor nepodnítil jednání v parlamentu, aby se pěstování řepky snížilo asi tak na procento, jako je třeba v sousedním Německu, a je to vidět v letadle, když letíte, tak v Německu tam je tu a tam žluté pole, když to přiletí ty hranice a už to tady je celý žlutý, aby se snížila tato osevní plocha tou řepkou a nasadili se tam tradiční, tedy české plodiny, například brambory, cukrovka a tak dále. Nejenom, že bavíme se o tom, dá se říct neustále, ale ta situace daná pandemií a právě nutností zvýšit podíl českých potravin na našem trhu, tak teď teprve si myslím, že bude ta situace akcelerovat, že se konečně v tom směru něco udělá. Samozřejmě je to vyvolaný Evropskou unií, která vlastně měla zájem, aby tato řepka, aby to byl podíl do těch paliv. Jo, samozřejmě, že zase jsou názory, že to akorát ničí motory. Já jsem jenom pro. Já budu pro, aby se snížil podíl, ale jako opoziční poslanec samozřejmě můžu si myslet, co chci, můžu pro to hlasovat, aby se snížil podíl řepky, ale bude to skutečně věcí vládní koalice, která by měla, budeme se jí snažit k tomu dostrkat, ale jestli se to povede, to nevím. Bylo důvodně neupřímný něco slibovat, co nedokážu ani odhadnout. Je to jasný, máte dneska i s panem Foldinou 19 poslanců, takže s tím se něco špatně dělá, je to jednání napříč těmi politickými stranami. Druhá, další věc, která by mě zajímala, jestli taky jste projednávali v zemědělském výboru nebo i v SPD otázku priorit dotace našim zemědělcům. Evropská unie samozřejmě ta měla zájem na tom, aby zničila české nebo české zemědělství, a je to výsledkem špatného vyjednávání pana Teličky, který vyjednal ty nejhorší podmínky pro české zemědělství, které mohl. Nebudete se snažit o to, aby se podpořili ti čeští zemědělci, kteří by, a dá se to udělat různými způsoby, kteří by se vrátili na místo výnosné řepky opět k pěstování tradičních plodin tak, aby se zvýšil ten podíl českých potravinářských výrobků na trhu, jak jste to tam hovořil o té novele zákona zpočátku, třeba finanční pomocí těm zemědělcům? Určitě zase, můžu s váma jenom souhlasit, vy byste měl být s námi ve sněmovně, bylo by nás víc a škoda, že nejste. Samozřejmě máte pravdu, souhlasím s váma, ale já bych se ještě vrátil na začátek. Oba dva pamatujeme pana ministra Luxe. Pan ministr jistě. Lux, když se ho ptali na naše zemědělství, proč se rozbíjejí ty družstva a tak dále, a vlastně jsme přicházeli o ty procenta českých potravin,
tak on říkal, to my nepotřebujeme, protože budeme mít silný průmysl a i kdyby jsme zemědělství žádný neměli, tak my si to koupíme na zahraničních trzích a levnějc. Tam to někde začalo, bohužel. Jo? Takže to, co nám někteří záviděli, jo, jak fungovalo naše zemědělství, ono to zase souvisí i s tím suchem. Protože jestliže dneska máme nedostatek skotu, jo, tak nám chybí ta organická složka v půdě, která je známo, že právě pomáhá zadržovat tu vodu. Jo? Ta samotná hlína, to je nic. Že jo? Takže ono to souvisí samozřejmě spolu. Máte naprostou pravdu, my se snažíme tohleto jako SPD, když řeknu a nejenom my, ale i další opoziční strany, tak máme zájem, aby se teda na úkor řepky, aby se začalo vracet to klasické zemědělství. Oba dva víme taky, jak se likvidovali cukrovary. Tady u nás v Hradci byl nádherný cukrovar, zaměstnávalo to spoustu lidí, no a to už je minulost. A takže bohužel jsme dokázali to zemědělství přivíst tam, kde dneska je. To znamená, ano, máme žlutý pole, máme spousty řepky a to je tak všechno. Takže budeme se snažit aspoň tou silou těch našich poslanců s tím něco dělat. Já na zemědělském výboru vám můžu slíbit, že opět se tomuhle budu věnovat, že na to, že budu tlačit na pilu, aby se s tím něco dělalo, ale opět jsme u toho, že bohužel můžeme udělat jenom tolik, kolik nám ta vládní koalice odhlasuje. Je to naprosto jasné, to my máme všichni na zřeteli, že v současné době máte 19 poslanců a s tím se nic nedá dělat, ale můžete tlačit, jo? Nic jiného vám nezbývá. Pane poslanče, další taková věc. Konkrétně ve Spojených státech amerických je 80% zemědělské produkce geneticky modifikováno firmou Monsanto. Tato firma už čelila takovým šíleným žalobám všech různých institucí, jednotlivců a farmářů, že nakonec se nechala pohltit německou firmou Bayer, což oddálilo další vlnu těch žalob. Jak se staví zemědělský výbor a SPD k prosazování toho, co nám sem cpe Evropská komise, a to je dovoz a produkce geneticky modifikovaných potravin, to znamená produktů vedoucích k potravinám, například obilí? Tak já bych začal od hlavy. Jo? Tou hlavou vidím Evropskou unii. Asi znáte náš názor celého SPD, aby teda byla daná možnost znova hlasovat o tom, jestli zůstat v Evropské unii nebo odejít. V rámci této pandemie se ukázalo, že Evropská unie naprosto teda zaspala a nebyla schopná řešit nástup pandemie a nechala to na jednotlivých státech. Takže u nás je to, my to máme jasný, máme to v programu vystoupit z Evropské unie a začít znova. Co se týče teda těchto potravin, jak říkáte, geneticky upravovaných, tak jsme proti. Samozřejmě, že jsme proti. Nikdo neví, co to může způsobit do budoucna. Jo, je to, řeknu to zase takhle na rovinu. My jsme byli ve výzkumném ústavu loni, kde jeden z těch zaměstnanců říkal, že z těch vývojářů, když to řeknu, říkal, že nebudeme schopni bez genetické úpravy potravin, nebudeme schopni vlastně ty výnosy zajistit do budoucna a neuživíme obyvatelstvo planety, když nebudeme teda takhle modifikovat geneticky ty potraviny. Nejsem v tomhle odborník, jenom říkám, co jsem vyslech od jednoho specialisty, který se tím přímo zabývá. Já jsem proti tomu, já si myslím, že když to, já pamatuju moji babičku na Moravě, jo, pilo se kozí mlíko, od krávy rovnou nadojený, samozřejmě mělo to svoje problémy, zase z toho, já nevím, byla z toho i tuberkulóza a podobně, ale ty lidi jedli určitě zdravějíc.
Vemte si dneska chleba, druhý den je tvrdý. Jo, to, ten chlebík, já to pamatuju, bylo to něco úžasného, dalo se to jíst pomalu samotný. Vemte si, co bylo se sádlem, jo, chvíli ho zavrhovali, dneska si zjišťujeme, ono se nepřepaluje, že zas tak špatný není. A u těchhle potravin musí říct, já osobně jsem proti, ale zase musíme slyšet teda i názor těch vědců, který tvrdí, že ta budoucnost je právě u těchto geneticky upravovaných komodit, že bez toho už nebudeme schopni vlastně ty výnosy mít a ty lidi uživit. Ale to už je mimo moje možnosti, jo, na tohle reagovat, protože to by chtělo odborníka, který by nám vysvětlil celou tu škálu kolem genetiky, potravin a tak dále. Jo, já jsem proti. Ale zase na druhou stranu se snažím slyšet i odborníky, který mají, aspoň někteří mají na tohle jiný názor. Pane poslanče, s těmi odborníky to máte stejně tak, jako to je odborníky na klimatologii a na něco jiného, co prosazuje ta globalizační moc. To jsou lidé, kteří jsou zaplaceni těmi, kdo to potřebují prosadit, a tak hledají vědecké důkazy k tomu, aby říkali ano, jinak nepřežijeme. Na druhou stranu jsou ti, kteří jsou sice méně slyšet, ale za to jsou to vědci, kteří se nezaprodali a ti říkají, že to je, že geneticky, ty GMO potraviny, geneticky modifikované potraviny jsou velice nebezpečné, protože to zanechává, ty látky zanechávají potom stopy a změny i na genomu lidské DNA. To znamená, že to jsou lidé, kteří to vidí, ale nedostává se jim v tom světově zgleichšaltovaném globalizačním mediálním prostoru se jim nedostává dostatečného hlasu. To máte to sami jako klimatologové, kteří tvrdí naprosto opak, než co tvrdí ta šílená Greta a podobně. Ale s tím samozřejmě nic neuděláme, to je jasné, ale moje otázka bude jiná. Česká republika byla z dob minulého režimu a v dob trvání RVHP potravinovou, v podstatě potravinovou bankou pro ostatní státy i RVHP, především jsme dodávali do NDR. Byli jsme z 96% soběstační ve všech komoditách, ty 3 až 4% nesoběstačnosti byly tvořeny plodinami, které u nás díky klimatologickému pásmu nerostou. Dnes v současné době máme oproti minulému režimu máme soběstačnost ve vepřovém mase 30% a v hovězím mase je snad jenom 21%. Ano. Nestálo by za to, pane poslanče, nehledě na to, ještě jednu připomínku. Od roku 90 do roku 2015 se snížila spotřeba masa na České republice na rodinu o 42%. To znamená, že oproti roku 90 do roku 2015 jsme téměř o polovinu přestali kupovat maso, nahrazovali jsme ho jiným, mám na mysli teďka vepřové a hovězí, protože bylo příliš drahé. Nebudete se snažit teď v rámci toho zákona, který jste hovořil o tom podílu na trhu českých potravin, aby se ty pěstitele nebo chovatele těch hospodářských jatečních zvířat zvýhodnili natolik, aby se opět vyplatilo chovat jateční krávy a prasata? Určitě máte pravdu zase. Já vám můžu dávat jenom za pravdu. Ale oba dva víme, že narazíme okamžitě na Evropskou unii, jo, která by okamžitě řešila, že zvýhodňujeme naše zemědělce. Přitom víme všichni, že ty dotace v ostatních zemích jsou velmi výrazný, ale oni si vyjednali prostě lepší pravidla, včetně Poláků, Holanďanů a jo. Prostě my máme mizerně vyjednaný pravidla v rámci Evropské unie a bude velice těžký s tím v tuhle chvíli něco udělat, protože zase se proti tomu tyhle země postaví, který velice rádi k nám dodávají, že jo, třeba z Irska, vepřoví,
No tak ono jim zbyde, no tak co s tím, tak šup s tím k nám na trh, že jo, ono to vyjde levnějc než český vepřový, takže se to tady prodá. Bohužel ta situace je takováhle, musím ale říct zase na obranu teda zemědělského výboru, že se tímhle zabývá, mluví se o tom, mluví se ale o daleko ještě dalších věcech, to znamená třeba porážky. Určitě posluchači zaznamenali ten problém, když někdo nafilmoval, jak se zachází se zvířatama na jatkách, že jo, nějaký hoch to tam nafilmoval. No, prosím vás, je velká snaha, aby to zvíře vůbec se nemuselo z té pastviny odvážet někam na jatka, protože nejhorší je ta přeprava pro ty zvířata. To je pro ně nejvíc stresující. Jenže zase ty pravidla pro to, abyste mohl porazit ten kus přímo na té louce, tam jsou tak složitý veterinární a všechny možný k tomu jeho předpisy, co byste všechno musel mít, co byste všechno musel dodržet, vlastně tu porážku vystavět na té louce a teď kdo na to má. Jo? Takže všecko naráží taky na obrovskou sílu těch předpisů, zákonů a všeho možného. Je to zaplevelený obrovským způsobem. Takže přestože ten zájem by byl i těch zemědělců, mluvíme s nima, tak to naráží právě na ministerstvo životního prostředí a všelijaký ty zákony. Jo, to prostě v tuhle chvíli ta snaha je obrovská, to můžu potvrdit, vrátit sem ten skot, vrátit na ty naše louky zase, aby teda jsme byli nejen ve 30% soběstační, ale třeba v 50%, to se říká, že by bylo reálný. Jo, ale bohužel to jde strašně pomalu. Jsme zaplevelení všelijakýma nařízeníma, vyhláškama, vším možným. Takže bude to těžký, ale za sebe můžu slíbit a za SPD, že tu snahu máme. Zemědělský výbor, a to musím pochválit, teda i to vedení zemědělského výboru pana Faltýnka, i když bych jako opoziční teda poslanec měl kritizovat a kritizovat, což já nedělám, když je co pochválit, rád pochválím, jako jsem pochválil i pana ministra Metnara, jo, který přestože do něj kopali ze všech stran, jo, tak protože já jsem kdysi pracoval u armády a vím, že ta armáda je u nás, pokud ji vůbec chceme, takhle, bavme se o tom, jestli chceme armádu nebo nechceme, ale pokud ji chceme, no, tak ji musíme zaplatit a musí mít nějakou úroveň, aby v případě nikdo nevíme, co může být zítra, podívejte se na tu pandemii, tak aby nás vůbec mohla trochu ubránit. Dneska se říká, že máme armádu, která by ubránila Středočeský kraj 14 dní. Jo, takže to jenom ještě zase jsem odbočil malinko. Já bych jenom k tomu podotknul, pane poslanče, že o co se týče problematiku armády, tak to si povídám a budu ho sem zvát pana poslance Radovana Vícha, což je místopředseda braného výboru sněmovny, takže dneska bych radši zůstal u toho zemědělství. Ano, to jenom, že jsem si vzpomněl právě na tohleto. Takže já bych se ještě vrátil k tomu, co jste říkal. Ano, vy jste řekl podstatnou věc, pane poslanče, a to je vystoupení z Evropské unie. Moje otázka bude teďka přímo na tělo. Když se konal Brexit, tak se rozvinula tady, zaprvé teda víme, že vedení paní premiérka Májová, ta byla proti vystoupení, proti Brexitu, takže se tady řvalo, že zkrachuje Spojené království a já nevím, co ještě. Opak je pravdou. Libra šla nahoru, ekonomika se zvedla. Myslíte si, že se dá v současné sněmovně s někým, s kteroukoliv stranou, já kromě SPD, hovořit o přijetí referenda na vystoupení z Evropské unie, nebo je to naprosto v současném stavu sněmovny vyloučené? Je to naprosto vyloučené v současném stavu sněmovny. Jak se díváte na Senát, tak protože i kdyby to sněmovna odsouhlasila,
tak svého času pan předseda Senátu Kubera nebo Štík prohlásil, že pokud on bude živ, tak žádný návrh na obecné referendum ne Senátem neprojde. Teď je tam předsedou pan Vystrčil z ODS, ano. Což je takový tajterlik, a když si ho, já ho pamatuju ještě jako začínajícího, byl to vždycky takový tajterlik, tak ten půjde ve stejném lidi taky z ODS. Tak mohl byste říci, jakým způsobem bychom se mohli z toho molochu Evropské unie dostat? No. Váš názor? Úplně, můj názor je takový. Stejným způsobem, jako jsme se tam dostali. Museli by prostě občané, musel by to být převládající názor. Zatím mám pocit, že občané se toho bojí. Je to strach z neznáma, co by bylo, kdyby bylo. Protože zase spousty politiků, a to myslím i z ODS, TOP 09 a tak dále, je straší tím, že bychom na tom byli hrozně zlé, že bychom přišli o tu možnost cestovat, podnikat vlastně v rámci Evropy. A ono to pravda samozřejmě není, jo? Protože jiný státy, já nevím, Švýcarsko to nakonec odmítlo vstoupit, přestože vlastně bylo mělo nakročeno do Evropské unie. A právě v referendu. Tak a takže u nás já si myslím, že by to muselo jít od spoda, to znamená od občanů, který by si to doslova museli vymoct. Zase se obávám, že v tuhle chvíli ještě proto to veřejné mínění tak dalece není, obzvlášť teďka, co se týče té pandemie. Sice čtu na sítích, že jsou rozčarovaní z toho, jak Evropská unie se postavila k této pandemii, že vlastně pomoc z kraje nebyla žádná, naopak nám zakazovali ledas, co bylo jenom rozumný. Takže to bylo takový malý naštvání, když to řeknu, ale ještě jsme nedospěli k tomu, aby většina lidí řekla a dost a bouchla, řeknu, pěstí do stolu a šlo k volbám a volilo ty, kteří teda chtějí vystoupit z té Evropské unie. No není to na pořadu dne, lidi mají teď jiné starosti, sice budou nadávat na Evropskou unii, ale to je tak všechno. No, to je můj názor a Senát v tomhletom je ještě na tom hůř než teda sněmovna. No, to je s tím poslou podporou vystoupení. Představte si, že já jsem dostal informace v roce 2017 přímo z vedení, tajně samozřejmě, z vedení tehdejšího ČSSD, které si nechalo udělat v roce 2017, si nechalo udělat výzkum veřejného mínění neskreslený a přesný. A tam bylo 74% lidí pro vystoupení z Evropské unie. Za 3 roky se rapidně změnila voličská základna, dorostli ti mladí, kteří mají vymytý mozek, a dnes jsou odhady, tam to byla přesná čísla, která jsem měl v ruce napsaná, tohle to jsou odhady CETA těch příznivců vystoupení z Evropské unie pohybuje mezi 45 a 48% populace. Nemyslíte si, že by, kdyby to bylo položeno na stůl, že by bylo záhodno nejdříve, než by se toto začalo projednávat a muselo by to trvat minimálně rok všeobecné diskuze, že by se nejdříve měli poslanci, a já si myslím, že by to měli udělat i poslanci ANO, vypořádat s Českou televizí, se lživou Českou televizí a se lživými mainstreamovými médii, které nám už řadu let neskutečně lžou, manipulují a prosazují úplně jiný směr než chtějí občani této země. Co vy na to říkáte? No, já vám na to řeknu svůj názor, kdy máte zase pravdu, jo? Ale ten můj názor je v tom, že my jsme v situaci podobný, jako bylo Švýcarsko za druhé světové války. To znamená, střetávaly se tam zájmy zpravodajských služeb, ať už teda Německa, ať už teda
Sovětského svazu, ať už Ameriky, Anglie. Já bych řekl, že jsme v podobné situaci, jsme ve středu Evropy a skrze nás se snaží si řešit svoje bolístky někdy i na úkor nás, vlastně ty velký hráči, jo, kdy my bohužel tím někdy trpí. Já vám řeknu jednu takovou věc. Já jsem jednu dobu byl velmi blízko panu prezidentu Zemanovi. Pan prezident Zeman za mnou přijel do Hradce Králové a byli jsme spolu v Hradci Králové u pana ředitele ZVU, tady jedné velké strojařské firmy, která samozřejmě od roku 89 se umiňovala, až je na tom, jak je na tom dneska. To, no, a tam šlo o to, že se domlouvalo s Jekaterinburgem, že by v Rusku vlastně, že by dodávali do Ruska materiál pro atomové elektrárny a podobně. Jo, takže zavládlo nadšení, ty jednání už probíhaly, tyhle závody se měly rozšiřovat a najednou bum a přišel zákaz. Evropská unie se proti tomu postavila, že jo, museli jsme se teda přidat k tomu embargu na Rusko. Všichni víme, jak to probíhalo, takže my jsme se přidali a já jsem pak mluvil s některýma těma lidma z toho biznisu a oni říkali, ano, ono Německo se taky přidalo, ale tak, že tam vlastně plní ty svoje zakázky prostřednictvím dalších zemí, jo, mimo Evropskou unii. Ano. No, takže, co vám budu povídat, to vidíte dneska s Čínou, já třeba s Čínou mám velmi dobrou zkušenost, protože tady byla čínská delegace, já jsem je dostal na starost, byl jsem tady v Hradci Králové, jsem je pozval na návštěvu tady městských lesů, byli velmi, velmi se jim to líbilo, protože jim ukazovali, jak tady ty naši lesáci, kteří jsou nesmírně šikovní, musím jmenovat pana ředitele Zerzáně, protože to je opravdu člověk, absolvent Mendelovy univerzity. A on tady třeba po těžbě, po těch pískovnách, tak oni to zalesňují a vlastně nepoznáte, že tam k těžbě pomalu došlo a to se těm Číňanům líbilo a tak, že bych rádi, kdyby tam ty naši lesáci mohli přijet a poradit jim, pomoct tím. A do toho já jsem je poprosil, že máme obrovský problém teda s kůrovcem, že máme přetlak dřeva a že jestli by byla nějaká cesta, jak by nám mohli pomoct, protože nebylo kam to dřevo ve velkém množství teda udat, že jo. Protože ten problém je kolem nás taky, to sami mají Poláci a Němci a že jo, ten kůrovec řádí tady okolo nás, takže všichni chtějí vyvážet a ty Číňani musím říct, že teda na to přistoupili, řekli, že se pokusej, poslali adresy jejich firem, potlačili to a pak, když jsem mluvil s panem generálním ředitelem státních lesů, panem inženýrem Vojáčkem, tak mě říkal, že skutečně došlo k tomuhle kontraktu a kolem 1 milionu metrů krychlových dřeva, že se do té Číny podařilo vyvízt. Vozilo se to do polských a německých přístavů a odsud to šlo kontejnerama teda do Číny. No, bohužel, oni teda my jsme ještě zkoušeli, jestli by tady nechtěli udělat velký dřevozpracující podnik, aby nevozili teda polotovar, jo, nebo ty kmeny, aby z toho něco vyrobili, že i pro ně by to bylo lepší. K tomu už nedošlo, protože říkali, že vlastně to kůrovcové dřevo tady v nějakým výhledu skončí a nezaplatilo by jim to tu obrovskou investici, ale přesto teda vyvezli nebo vzali od nás výraznou část toho dřeva. Bohužel už to skončilo. Skončilo to i díky tomu nepřátelství, který zase je dneska, hlavně díky Praze, jo, mezi Čínou a teda hlavně Prahou, musím říct. Jo. Bylo to zbytečné, protože já se snažím oddělit biznis a oddělit tyhle ty politické hrátky, protože já bych řekl takhle, neprospívá nám to. Jo? Ostatní země, no a takže jsme u toho. Dochází tady ke střetu těch velkých, vyřizují si to u nás. U nás jsme tím rozpolcený, rozdělený, někdo spíš teda poklonkuje jedné straně, někdo druhý. Místo toho, co bychom se snažili pomoct naší zemi, našim lidem, našemu hospodářství, tak se zúčastňujeme těchto půtek,
který mně nepřijdou vůbec rozumný, neznáme to konkrétně, nevíme, jo, kde je ta pravda, jak, kdo z nás se to doví, jako teďka, když se furt vykládá, že jsem přijal nějaký růst s nějakým jedem, kdo z nás to ví, nebo jak vůbec se mu to může vědět, nebo kdo to řekl, jo, to, a furt jsme u toho, jsou to takový informace, které mají ty naše lidi nastartovat v nějakým směru, jo, a to neříkám jenom jedna strana, to sami, to určitě Rusové mají taky zájem nás štvát proti třeba Americe, Amerika proti Rusku, Amerika proti Číně, Čína proti, jo. Já jenom tvrdím jedno, neúčastnit se těchto hrátek, protože z toho nic dobrýho pro nás prostě do budoucna nebude. Jo, starejme se, já říkám, starejme se o svý, snažme se řešit svoje problémy a na té pandemii se to teďka ukázalo úplně v té surové podobě, každý za sebe, pánbu za všechny. Jo, to je můj názor na tuhle tu věc. Zmínil jste tu koronavirovou pandemii, tady se zcela zřetelně a jasně ukázalo, pane poslanče, jak je naprosto neschopná a zbytečná ohromná administrativa Evropské unie, která se nezmohla ani na to nejmenší, ale když jsme my jako jedni z prvních zavedli ta přísná opatření, včetně uzavření hranic, tak paní Ursula von der Leyen, předsedkyně Evropské komise, nelenila a okamžitě vystoupila s tím, že nás kritizovala, že jdeme proti v podstatě proti podstatě Evropské unie, to znamená volnému pohybu přes hranice a obchodu a tak dále. A přitom ten náš způsob boje nebo opatření potom kopírovali další země. Zeptám se vás, jak vy vnímáte to, že v rámci té, já to řeknu tak, jak to cítím, šílenství koronavirového, se nám nedávají informace, které jsou velmi závažné a které se vůbec na stránky, hlavní stránky mainstreamu do České televize nedostanou. Jak vy vnímáte tento fakt, že se tato nebezpečí, které tady neustále je, mám teďka na mysli neustále vyhrožování a provokování Turecka, Řecka, kde to hrozí otevřeným konfliktem. To se vůbec tady u nás v podstatě neřeší. No samozřejmě, že tato pandemie taky přikrývá, dostává pod peřinu právě takovýhle věci, jako což se nehodí moci pánům, co si budeme povídat, to, co se děje mezi Řeckem a Tureckem, no tak se kolem toho ošlapuje potichu, protože se to nehodí do toho konceptu Evropské unie. Já bych to spíš se pokusil uchopit celkově. Já vám teďka řeknu můj názor na celkovou tu situaci. Většina občanů se nyní ukazuje v té lepší stránce obrovské vzepětí lidské solidarity a vynalézavosti. Na druhé straně, a to je ta menší část z nás, politická nekorektnost, ztráta objektivity a okopávání kotníků. Opět je snaha soudit se se státem, zakládat parlamentní vyšetřovací komise, která kdy co vyšetřila. Jo? Tím se dostáváme do třetí fáze revolučních dění, euforie, deprese a bestialita. Jo? Takže já bych řekl, že jsme v té třetí fázi. Moje generace to zažívá nejméně po třetí, rok 68, 89 a nyní pandemie. Pokud tedy nepřidáme ještě povodně. Znatelně je cítit vliv blížících se krajských voleb, tím si vysvětluju některá vystoupení opozičních poslanců, v době, kdy ještě lidé umírají a život se těžce vrací do původních kolejí, jsou politici, kteří dělají vše proto, abychom se opět rozdělili tak jako před pandemií na dvě přibližně stejné poloviny. Nechci to k ničemu přirovnávat. V zájmu objektivity chci jako opoziční poslanec poděkovat krizovému štábu profesora Primuly za odvedenou práci, kdy se držíme mezi státy bojujícími s pandemií na předním místě. Já totiž pana Primulu, profesora Primulu znám osobně, on pochází z Hradce Králové a je to nejenom odborník evropského významu, ale i primový chlap.
Já odmítám tančit na hrobech a snažit se vytěžit z pandemie politické body a tím popřít vděčnost, slušnost a korektnost. Ještě bych k tomu dodal jednu věc. Mohl by mě někdo vyčítat, ano, a i právem, že v podstatě je to sobecký a je to dáno mým věkem 67 let a mám diabetes. Jo? Takže pro koronavirus jsem chutný zákusek, když to řeknu takhle, ale přesto jezdím do parlamentu, snažím se dělat svoji práci a ještě malinko to odlehčím, líbí se mně slogan herce Jiřího Sováka, teda už škoda, že se toho nedožil, to by se mu líbilo, protože ten říkal, já se smrti nebojím, akorát mě sere, že to je na furt. Takže omlouvám se za ten výraz, ale je to nesmírně lidský a takhle to cítím i já. Jo? To znamená nepřeceňovat tu pandemii, nenechat se oblbovat zase. Jo? Prostě je tady určitý strašák, který nás má oddělit od toho, co vlastně je potřeba dneska řešit nebo na co se podívat, ať už je to to zemědělství, ať už je to řepka, ať už je to ten nesoulad vlastně mezi členama Evropské unie, ať už, jo, takže těch věcí je spousty, ale všecko se bude teď přikrývat pandemii, bojte se pandemie, jo, samozřejmě, že nemáme vyhráno. To ani náhodou. Já si myslím, že pokud opravdu nebude nějaká vakcína, aby se lidi převočkovali, takže se ještě teda nemáme moc z čeho těšit a ta promořenost, jak se o ní furt mluví, no tak to může stát spousta lidských životů. Jo? Takže vidím to asi z tohohle toho pohledu. Snažím se v tom nějak taky orientovat jako každej, protože velkým omylem by bylo si myslet, že poslanci mají dostatek informací. Skutečně nemají. Věřte mě to, nemáme dostatek informací, snažíme se je získávat a někdy se většinu dovídáme ze sdělovacích prostředků. Takže tolik asi k tomuhle tomu. Protože máme před 8 hodinou, tak už nebudeme rozdělávat další téma. Vrátím se ještě k tomu tématu. Jenom jednu takovou krátkou otázku. Pane poslanče, co jste říkal na to, že já jsem taky si velmi vážil pana profesora Primuly a potom mě totálně, ale abych se přiznal, naprosto šokoval tím, jak z den ze dne otočil a prohlásil, jeden den říkal, že z hranice budou muset být zavřeny asi 2 roky a že ta pandemie tady bude delší dobu, že ten virus už odsud nezmizí. A den na to otočil a řekl, že by se mělo nechat obyvatelstvo promořit, aby získalo takovou tu kolektivní imunitu. Já to chápu takhle, zase je to můj názor, náhled na věc s tím, že ho trochu taky znám. Je to nejenom epidemiolog, jo, odborník opravdu evropského významu, ale zároveň bývalý voják. On pracoval na vojenské medicíně tady v Hradci. Jo. A to vyjadřování těchto lidí je trošku jiný než politiku. Politik to zabalí všelijak a to. Ten člověk, jak to cítí, tak to vypálí velmi tvrdě. Jo? A já si myslím, že právě tohle nám chybí. Tohle nám chybí, když řekl, že bychom 2 roky neměli vycestovat, tak já si na to počkám, ono to může být klidně pravda. Protože on asi tuší, že ty vlny budou přicházet další, že jsme neskončili. Jo? A dokud ta vakcína nebude, a zatím to nevypadá, že by byla příští rok, tak se může stát, že opravdu ne proto, že náš stát by to zakázal, ale že ty okolní státy to nebudou zvládat a že nás tam nepustí. A on tímhletím výrokem chtěl upozornit na to velmi tvrdě, nemyslete si, že jsme za vodou, dodržujte ty opatření, když to nebude potřeba, zaplať pánbu, ale když to bude potřeba, tak s tím počítejte.
furt je to lepší, než aby nám mazal med kolem huby a říkal, ne, to je, jako to říkal Boris Johnson, to se mně líbilo, jo. Ten říkal, já si s každým podávám ruku, to nic není, to je chřipka, a pak najednou už počítali s tím, že třeba zemře, bylo to 50-50 a scháněli jeho nástupce. Ano, ano, tak ano, ano. Tam se mně líbí ta tvrdost, ta vojenská tvrdost, protože pokud jsme ve válce s koronavirem a opravdu to legrace není, a furt vyhráno nemáme, tak radši budu poslouchat takovýhodle tvrďáka, odborníka, který mě říká, ještě vyhráno nemáme. A podle mě pak pod tlakem politiků musel změnit názor, tak, jo, protože ono taky údajně ho měli už odvolat někdy 15. března, jo, z nějakých důvodů, jo, mluvilo se taky o odvolání ministra zdravotnictví, takže tam jsou obrovský tlaky. Jo, a já si myslím, že pak pod tlakem politickým on řekl to, co řekl, jo, a začalo se rozvolňovat. Osobně si myslím, že o tom vnitřně přesvědčený není, jo, a že to je předčasný. To je můj dojem. Ale to ukáže budoucnost, můžu se mýlit, jo, uvidíme. K tomu se ještě vrátíme, pane poslanče, ale teďka máme po 8. hodině, my si dáme do 8:45 a 1 minuty, 2 minut přestávku, 1/4 hodinky, pustíme si nějakou muziku a potom zůstaňte připojený, potom se budeme bavit dál. Takže dobře. Zatím děkuji za povídání. Já děkuji vám. Je po přestávce a já volám pana poslance. Já jsem zde, dobrý večer. Dobrý večer, ještě jednou přeju. Pane poslanče, než dám prostor našim posluchačům, ano. Vážení přátelé, vy budete moct telefonovat na staré známé číslo do studia Beta 731 727 756, tak by mě zajímal váš názor, vy jste tady říkal o té vakcinaci, ano. A proti koronaviru, ale podle paní doktorky Pekové, se kterou jsem dneska teda s manželem hovořil taky a budu ji chtít dostat do vysílání, tak ta už v nějakém jiném pořadu říkala, že ten COVID-19 mutuje tak rychle jako chřipka. To znamená, že vakcína by byla dělaná na kmen, který tady je, ale když se potom vrátí, tak už je to kmen jiný, podobně jako u chřipky. Nemyslíte si, že ta vakcinace je v podstatě jenom, řeknu to tak, jak si to myslím, nesmysl? No, já bych začal u podstatnější věci, že zase vidíme, že každý stát, což bylo dneska vidět na té tiskové konferenci, kterou dávala Česká televize na tohle téma, tak je vidět, že náš stát se snaží vyvinout vakcínu. Amerika, Rusko, Japonsko, každý prostě místo toho, co by teda Evropská unie dokázala sdružit prostředky všech států, stáhnout ty nejlepší mozky a pracovat na tom, aby se podařilo nějakým způsobem tuhletu hrozbu odstranit. Zase nejsem odborník, ale je mně jasný, že pokud tenhle ten vir mutuje, což je běžná schopnost virů a navíc ty viry jsou tady díl než my, takže to uměj. A takže asi bude to chtět hledat systémově něco jiného, něco, co třeba se zatím ani nepoužívalo. To znamená, aby třeba i tělo si dokázalo vytvořit látky, které dokážou vytvořit filtr všem virům, ono totiž ten koronavir, to nemusí skončit. To můžeme si poradit s tímhletím koronavirem a přijdou další koronaviry, další řady. Tenhle ten COVID-19 není poslední určitě, přijdou další a budeme tam, kde jsme byli. Prostě jsme přednožení a ta příroda si na nás, jak je vidět, nachází stále větší bič, jak nás trošku, jak snížit počty, když to řeknu. Jo? Takže teďka se ukazuje, což jsou strašně drahé záležitosti, to víme všichni. V tom je právě expert pan profesor Primula, který, co vím, tak dokonce i podnikal v této oblasti, takže ten by k tomu asi dokázal hovořit nejzasvěceněji. Nicméně to podstatné je, že by se měla nyní Evropská unie, pokud chce za nás teda, jak říká, pomáhat a mluvit za všechny,
No tak ať združí prostředky, odborníky a ať to vyvíjí jeden. Nemůže to vyvíjet každý. To je podle mě úplná blbost. Ano, tady jste narazil na jednu podstatnou záležitost a to je ta, kterou má SPD ve svém programu a pro toho jí Svobodné rádio SPD tolik podporuje a jsme mediálním partnerem SPD, protože se ukazuje jasná záležitost, že Evropská unie, Evropská komise je naprosto nefunkční moloch, který tady je jenom proto, aby tahal se států peníze a potom korumpoval jednotlivé politiky formou dotací. Já to vůbec jinak nevidím a Evropská unie je přesně to, před čím jsme, já osobně varoval ještě v roce 2003, že spadneme do ještě horšího sajrajtu, než bylo RVHP. Ukazuje se, že jsem měl pravdu. To můžu zase jenom než souhlasit. Tak pane poslanče, tady mám SMS-ku, první přečtu a budu ano. Se těšit na to, co na to řeknete. Dobrý večer. Doporučil bych panu poslanci, aby si aspoň dvakrát poslechl rozhovor s panem Simonem a až potom hovořil o lesnictví, protože se mi zdá, že nepochopil základy, podstatu věci. Hezký večer a s pozdravem píše Josef Pešek ze Šumavy. Pan inženýr Simon tady už dvakrát o kůrovci hovořil, je to v našem archivu a je to odborník, takže asi tak. Tak co říkáte na tento? Já budu zase upřímnej v této věci a budu mluvit za sebe. Já, když začínala kůrovcová kalamita, a to ještě se o ní vůbec nemluvilo, nebyl to takový trhák jako dneska, tak jsem vzal svoje auto, jel jsem na Moravu a já jsem si tam projezdil vlastně ty první hodiny, ten první problém, který tam vůbec vznikal. A mluvil jsem s těma lesákama. Najezdil jsem tam 600 kilometrů a když jsem se vrátil, tak jsem vystoupil ve sněmovně a řekl jsem, rychle něco dělejme, dejme na to peníze, oni tenkrát chtěli, hlavně pomožte nám penězma a pomožte nám tím, že dáte pracovní povolení, aby jsme si mohli sem dostat dělníky z Ukrajiny a třeba z Polska. Jo? Takže takhle to začínalo. A můžu vám říct, už v té době to bylo stejné jako u právníků. To znamená tři lesáci, ale čtyři a více názorů. Mluvil jsem, můžu vám říct, a choděj k nám právě na ten zemědělský výbor. Mám spousty materiálů už od všeho, od duhy a od všeho možného. Je to natolik složitá záležitost, že nikdo v tuhle chvíli bych, už já teda už vůbec ne, bych se nechtěl klasifikovat do odborníka, který má na to recept. Nemám, ale snažím se naslouchat a to, co jsem řekl, to není z mý hlavy, ale to jsou skutečně věci, které jsem nasál během teda zasedání zemědělského výboru, během rozhovoru s těma lesníkama, ale zase uznávám, že co odborník, to trošku jiný názor. Jo? Do toho já vstupovat nemíním. Já jsem měl jenom chtěl předestřít ten problém, aby se na něj nezapomnělo. V tom věřím, že dotyčný tazatel pochopí, co jsem měl na mysli. V rámci pandemie ukázat na to, že je tady ještě další problém, neméně závažný, a to je právě tenhle ten kůrovec, který se nezastavil a letošní rok je pro něj maximálně příznivý. Kůrovcová kalamita je dána změnou klimatu a také nevhodnou skladbou našich lesů. Letošní rok tuto situaci ještě zhorší. Sucho se projevuje již od ledna a tím bude rozsah kalamity v lesích gradovat. Krizový stav je již nyní v 7 krajích. To je to, co k tomu můžu jenom já říct. A pokud se k tomu rozvine další diskuze, budu jenom rád a ještě budu radši, když jako se to podařilo mně přesvědčit pár lidí a šli jsme do toho lesa, aspoň jsme uklidili po kůrovcově těžbě nějaký klestí. Protože si pamatuju jedno krásné přísloví,
Bodejž by se nám to vlastenčení z huby do rukou vraziti ráčilo. Takže tím bych to asi ukončil. Děkuju za tu snahu mě poučit. Já jsem si vědomý toho, že v této oblasti toho je tolik, co nevím a neznám, a rád se poučit nechám. Každopádně, pane poslanče, každopádně my vítáme všichni, kdo máme rádi přírodu, a já jsem v lesích vyrůstal, protože jsem vyrůstal v oblasti, kde byly pěkné lesy. Teď v současné době bydlím 20 metrů od lesa. A když se tam jdeme se ženou na procházku, tak mi tam krvácí srdce, jak je to vymydlené. Takže vítáme každého poslance a každou snahu, která by měla vést k řešení toho velikého problému s tím kůrovcem. Je to tak. Další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale, a zdravím vás i vašeho hosta z SPD. Je pravda o zničené přírodě a lesích, ale hlavní problém je letos vypěstovat obilí. Ale zase jsou vidět žluté a smradlavé pole s řepkou a nikdo to neřeší. A Babiš zase vydělá a nikdo mu nic neřekne. Kdy to skončí? Vždyť ropy je dost až nadbytek. Děkuji za názor, píše Libor z Olomouce. Tak na to mám jednoduchou odpověď, je to v rukou voličů. Pokud nevěří této vládě, no tak je na nich, aby to, co hází do těch uren, změnilo poměr ve sněmovně, aby bylo možné přehlasovat lidi, kteří teda chtějí tyhle rozlohy řepky, a to bohužel dnešní sněmovna není. Ano, samozřejmě musíme mít pořád na paměti, že ANO má ve sněmovně 78 poslanců a v podstatě není v lidských silách je přehlasovat. Jinak jenom pro posluchače, norma Evropské unie na přidávání biologických prvků do ropy, do automobilové nafty, teda, abych byl přesný, tak ta směrnice skončila v roce 2016, protože Evropská komise na názor odborníků zjistila, že to je opravdu ke škodě těch naftových motorů. Nicméně pan Babiš si ještě v minulém volebním období prosadil, protože z toho má ohromný biznis, prodloužení v České republice do roku 2021. Takže je to opravdu, jak jste říkal, pane poslanče, na lidech, aby potom volili ty správné strany, které by tomu chtěli zabránit. Zeptám se ještě jednou. Nedá SPD návrh nebo interpelaci na pana Babiše, kdy přestane pěstovat tu řepku v takovém rozměru a opět se tam vrátí ty zemědělské plodiny vzhledem k té hrozící potravinové krizi. Myslíte, že SPD by mohlo tuto interpelaci na pana premiéra dát? Nejenom, že mohlo, ale už i dalo. Já se pamatuju, že se tahle ta věc probírala již několikrát na interpelacích, ale je to jako střílet z praku třešně proti hradu. Jo? To prostě ta síla u nás není. My můžeme ano, interpelovat, ale že by jsme tím dokázali, pochopme, že zatím jsou obrovský peníze, jo? A to určitě nebude nikdo ochoten jenom kvůli našim krásným slovům, byť by si i třeba sám myslel, že na tom něco je. Jo, tak to není, nic ho nedonutí k tomu to udělat. Proč by si tahal peníze z vlastních kapes? To je logický. Já vím, že to je logické, ale je to ke škodě naší země. Takže za nás můžu jenom říct, ano, budeme nadále interpelovat v této věci, tak jako jsme již interpelovali, ale to je bohužel maximum, co můžeme udělat. Ano, je to jasné. Ale díky za tu snahu, jenom by to chtělo trošičku to prezentovat, pane poslanče. Jako médiích. Ano, s tím souhlasím. To asi byla trošku škoda, že proto jsem se rozhodl dneska vystoupit v rádiu, protože o některých věcech se nemluví, některé věci jsou dokonce tabu,
a je to škoda, měli by občané s tím být seznámeni, aby si udělali obrázek o tom, o čem se dneska vlastně v té sněmovně vůbec jedná, jo, a podle toho se pak mohli rozhodovat, který ten program, protože se nám blíže, ať chceme nebo ne, krajské volby, tak který ty programy stojí za to podporovat a který ty programy hold podporovat nechtějí. Že jo? Ale ano, je to na lidech. Je to opravdu na lidech, jo? Protože chtít dneska po opozičních poslancích, obzvláště po nás SPD, aby jsme měnili svět, když my jsme osamocení i v rámci opozice, takhle to řeknu, tak je to opravdu těžký. Je to těžký. Protože, co si budeme povídat, SPD je jediná konstruktivní opozice, protože ty ostatní, ať mu Piráty, ODS, STAN nebo TOP 09, tak ty nedokáží nic jiného, než bonzovat naši republiku, to teď myslím Piráty, v Evropské komisi, a ty ostatní strany té vládě jenom okopávají kotníky, ale s ničím konstruktivním nepřijdou. Svatá pravda. Tak máme tady docela velmi důležitou otázku nebo podnět. Europoslanec SPD Ivan David, taky náš host to bývá, tak on dělá v Evropském parlamentu také v zemědělském výboru a na svém tweetu uvedl, že Evropská komise zneužila COVID krizi a předložila k projednání v nouzovém režimu nařízení, podle něhož bude dovoz toxického osiva z Ukrajiny rovnoprávný s osivy zemí Evropské unie. Schválení nařízení Evropském parlamentu v podstatě vyloučí fytosanitární kontroly ukrajinského osiva na hranicích. Co vy na to říkáte, pane poslanče? Zdraví Petr, náš posluchač Petr. No, proto se těžko hledají slova. Já mě napadá jediný, je to svinstvo. Jo, je to tak, svinstvo. No. Je to svinstvo a jsem rád, já to teda, tohle jsem nevěděl, zase budu upřímnej, tohle slyším poprvé, ale budu se pídit po tom, co to má znamenat, jak je to možný, a využiju dotazu na ministra zemědělství v tomhle směru. Ano, ono to je nová informace, kterou Ivan David, protože měli videokonferenci nebo videozasedání Evropského parlamentu elektronické, tak to je nové asi nařízení Evropské komise. A tady aspoň vidíme, pane poslanče, co to je za svinstvo celá tato Evropská unie. Čím dřív, jak to říká pan Martin Koller, kdybychom vystoupili včera, tak bylo pozdě. Teď je mám telefon. Tak dobrý večer, slyšíme se? Ano, dobrý večer, slyšíme se. Tak povídejte. Tak dobrý večer, tady posluchač z východních Čech Jaroslav. Zdravím vás oba, pánové, zdravím posluchače. A mám na pana poslance takový dotaz. Pan poslanec mě trochu vyděsil tím svým těšením se na vakcínu. On, pan poslanec, neví, že ty vakcíny obsahují hrtuť, hliník a takovýhle svinstva, dokonce biologický odpad potracených dětí a takovýhle věci, to neviděl nikdy nebo neslyšel nějaký videa, a dokonce jsou odborné řeči, že vlastně v tyhle ty nemoci o nic jiného nejde, než tu populaci navočkovat, aby ta populace zase dostala nějaký nemoci onemocněna, protože to je nekonečný biznis. WHO placený ze 70% Billem Gatesem, víc to dává jasný smysl všechno tohleto. Tak se chci zda na poslance zeptat, jestli není tak trochu naivní a ostatní lidi, kteří věří na tyhle ty vakcíny. Děkuju a budu poslouchat. Díky za dotaz, naschledanou. Tak pane poslanče, To je asi, já bych řekl, že tohle to je z ranku vůbec očkování. Vemte si, to jsme taky řešili ve sněmovně, obava rodičů, že může dojít k poškození dítěte vakcinou, řeknu, proti černému kašli, jo, proti neštovicím a tak dále, pak ty děti nechtěli brát do školek, který nebudou očkovaný, jo, nakonec se dohodlo, že budou, protože v určitým procentu skutečně dochází k poškození těch dětí, takže se aspoň dohodlo a odhlasovalo
odškodňování takto postižených dětí. Ale teďka jsme u toho, co je horší, jestli teda neočkovat a znova se nám tady rozšířejí nemoci, které už dávno tady nejsou, anebo očkovat a riskovat určitý procento teda problémů, někdy i velmi závažných problémů. Já v tomhletom dám zase na pana profesora Primulu, nejenom proto, že ho znám, ale protože si ho vážím, a kdo jiný by v těchto věcech měl rozhodovat, to už by pak byl teda chaos, kdyby každý do toho mohl mluvit a vnášel do toho teda svoje názory. Já si myslím, že to je skutečně věc odborníků a oni tvrdí, že ta vakcína, přestože nemusí být stoprocentní, nemusí každému pomoct, jo, může mít vedlejší účinky, obzvlášť, když bude takhle rychle připravená, jo. Takže furt si myslím, že to je jediná naděje v tuhle chvíli, jak to zastavit, jo. Ale já jsem mluvil hlavně o jiné věci, sdružit prostředky, aby to nevyráběl každý stát sám, ale aby se sdružily prostředky více zemí, protože my máme třeba šikovní výzkumníky, ale nemáme toliko peněz, aby jsme, což je nesmírně drahá záležitost, mohli takovouhle věc sami financovat. Takže o tom jsem já hlavně mluvil. Proč Evropská unie, když si hraje na toho Boha v tomhle případě, který je nad tím vším a rozhoduje, tak proč nerozhodne i v této ty věci, aby se tyhle prostředky a odborníci sdružili. Co se potom týče vlastní vakcíny nebo nějakého léčiva, třeba to bude na jiný bázi, já nevím. Jo? Co se teda toho týče, no tak to už je věcí těch odborníků. Já taky nemluvím manželce do toho, co má dávat do knedlíku. Prostě ta ženská to dělá celý život, ty knedlíky vaří a teďka, kdybych já jí říkal, jestli má dát víc mouky anebo žádnou, to by asi dobře nedopadlo. Takže tolik asi k tomu, no. Já jenom bych dodal, že pro posluchače, co volal, že rtuť se dávala dříve, já mám kamaráda, pediatra, lékaře, který má praxi 46 nebo 48 let a dřív, když se vyrábí, ten říká, že dřív, když se vyráběly vakcíny naše československé tehdy, tak to byly vakcíny, které byly bez vedlejších účinků a byly na skvělé úrovni, což se nedá říci o těch současných vakcínách, které se vyrábí pod tím diktátem toho farmaceutické lobby, které ovládlo WHO. A nejhorší na tom je ten hliník a ty hexavakcíny. Takže ono s tím očkováním v současné době to je opravdu diskutabilní, protože jsou známy případy, kdy po očkování se zcela zdravého děcka stal autista. A právě bylo to těmi příměsemi, které se tam cpou. Tím já s tímhle souhlasím, ale zase mě straší ten pohled třeba na Ukrajinu, kde je spousta nemocí, které už u nás pomalu neznáme. Jo? A pokud se sem dostávají z těchto těch zemí, no. Tak jo, tak o tom mluvím, že ano, tohle to musí řešit skutečně odborníci v dané oblasti. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer. Pane Kapal, zdravím váženého hosta, zdravím všechny posluchače, poslouchám ty debaty, mně se líbí, jak pan vážený host mluví a nelíbí se mi jeho kritici. Ten pán, co mluvil o těch vakcinách, mluvil o vakcinách, především těch hexavakcinách, co se pro WHO dělali a tak dál. Ale české vakcíny byly na jiném základě stavěny než na hliníku a rtuti. My jsme byli špička a měli jsme bezpečné vakcíny. A já si taky myslím, že to rozhodnutí vyvíjet to v Česku právě pramení tady z toho. Lidi mají obavy z těch vakcín, co sem chodí ze zahraničí, ale právě jestli by postavili vakcinaci na českých zkušenostech z minulosti, pak je to krok správným směrem. Čili proto se mi aj líbí, jak o tom pan host mluví a nelíbí se mi, když ho kritizuje někdo, kdo nezná úplně všechno.
Dobře. V tomhle tom oboru. Ano, máte naprostou pravdu. Týká i těch lesů. Takže budu poslouchat, děkuji, hezký večer. A děkuji. Tak. Děkujeme a já jenom dodám, že to je přesně to, co já jsem říkal. My jsme tady měli ten průmysl lékařský výroby těch vakcín, tak jsme tady měli na špičkové světové úrovni a mnohé západní státy nám tehdy záviděly naši úroveň výroby těch různých vakcín. A taky možná proto máme tak, řekl bych, málo smrtný průběh toho koronaviru, tedy toho COVID-19, protože česká populace ve většině prošla kalmetizací, tedy očkováním proti tuberkulóze, která by měla, aspoň to tak vypadá podle statistik, tak by měla trošku bránit tu populaci před útokem nebo těmi atakami toho koronaviru. Tak to jenom asi teď, pane. Já jenom se k tomu ještě krátce vrátím. Já se pamatuju, že se používal tady tetracyklin. A jo, teď počuju, ale ten tetracyklin, mě bylo divný, že s tím byly obrovský problémy, černaly potom zuby, byly na to dokonce i úmrtí, se pamatuju. No a pak se zjistilo, že byl z Bulharska tenkrát. Jo, takže ono to všecko taky nebylo úplně zase tak úžasný, protože my jsme používali léčiva i ze zahraničí, tenkrát z toho RVHP, kde to taky všude tak úplně neuměli. Jo? Takže já bych říkám, tohle bych nechal opravdu těm odborníkům, proto se mně nelíbí, že vlastně toho pana Primulu a pana doktora Maďara, jo? Že vlastně víc mluví politici, než takovýhle odborníci. Tak, jo? Ano. Protože sám mám ten pocit, že do tohohle bych teda mluvit neměl. Pouze rámcově, to znamená, dejme tam peníze, dejme jim možnosti a ať něco vymyslejí. A pak to kritizujme. Pokud se to nepodaří, anebo pochmalme, pokud se tak to podaří. Přesně tak. Ano. Teďka vemu zase SMSku, abych to vystřídal. Já si vůbec nemyslím, že si s panem Simonem nebo Štroblem protiřečíte, pane poslanče. Jo, to... Já to taky tak neberu. Je to diskuse, jenom kladete větší důraz na lisnáče, přirozené nálety a jehličnanů přirozený původ. Mám podobné zkušenosti. Jehličnaný ze školek odinut odchází z 90%. Ty nálety jehličnanů po 100 a po 150 letech matkách drží i v tom vysklém nílovém betonu po celé roky sucha, píše Petr. Takže asi vám dává za pravdu, že tady to je teď změna toho lesa z těch jehličnanů na ty lisnáče. Ano. Tak já nevím, jestli se k tomu ještě chcete vyjádřit, ale já myslím, že... Velice krátce mě třeba překvapily výzkumy v tom směru, že i ten strom pozná, jestli ten semenáček je od něj nebo z toho prostředí, anebo odinut. A že bylo zjištěno, že pokud je to jeho, anebo z toho prostředí, tak ho podporuje kořenovým systémem, jo? A pokud není, no tak ho ničí. Jo? To mě třeba nesmírně překvapilo, to bych ani netušil, že něco takového může u rostlin fungovat. Tak tady mám další dotaz, co se týče lesa, protože to je problém, který trápí naše lidi. Dobrý den, pánové, je nebo není prokázáno, že jehličnany dokáží zadržet a pomoci vyvolat srážky na rozdíl od listnacích lesů, když roční úhrn srážek je každoročně obdobný? Je pravda, že od dob Marie Terezie byli lesníci schopni za pomoci ručních nemotorových pil, například takzvaných dvoumužek, včetně zrušených pracovních míst v lese a místních pil a sekir kůrovcovir zastavit? Není situace v lesích na vyhlášení nouzového stavu? Děkuji, Mirek. A PS, jak říkal pan Kapal, k čemu odborníci, když vše bylo s úspěchem již vyskoumáno? A další, koho bude jednou zajímat, že přijdeme o zbytek jehličnanů?
jež jste v parlamentu dost razantní a neoblobní. Tak to bylo víc otázek. No, tak já bych začal tou otázkou nouzového stavu. To už jsem tady čet. Ano, to, ano. To navrhuje přijetí opatření, které zohlední rozsah kalamity, blablabla. Jo, vláda může podle zákona číslo 240/2000 sbírky, takzvaný krizový zákon, vyhlásí v jednotlivých krajích nouzový stav. Může se totiž i zároveň jednotlivé kraje mají určitý pravomoci v tomhletom směru, takže tam vlastně už jsem o tom mluvil. Co se týče teda smrkových lesů a listnatých lesů, já si myslím, že v tuhle chvíli na vybranou nemáme, prostě smrkové lesy se v tomhletom suchu a teple neudrží, jo, to znamená, musí se šáhnout po stromech, které spíše budou schopni odolávat těmhle klimatickým změnám, což smrk teda opravdu v tuhle chvíli není. Už líp se daří třeba modřínu, i když modřín je pořád braný jako nepůvodní dřevina, čemuž dost dobře nerozumím, jo, ale mohlo by to být někde i taky řešení. A dokonce jsem slyšel, že Maďaři na ty jejich pustě, kde jsou ty podmínky ještě daleko horší, jo, takže se snaží vykultivovat úplně nový stromy u nás daleko líp. Jedná se s nima, uvidíme, je to teda akát, abych byl konkrétní. Jedná se o akát, ale není to takový ten keřpichlavý, jak známe u nás, ale jim se podařilo vypěstovat stromy, že to má opravdu kmen, který je využitelný, a to dřevo se blíží africkým dřevinám. Jo? Takže samozřejmě i v této věci, i v této oblasti se snaží všechny ty země, včetně naší, hledat nějaké nové postupy a snažit se tohleto řešit. Já tady mám ještě jenom takové pár čísel. Lesy České republiky v roce 2019 11,65 milionů metrů krychlového kůrovcového dřeva, to je 63,4% meziročního nárůstu. Ale teď nechci jenom čísla, to nic neříká. Ne. Já jsem se ptal zase lesáků, proč vlastně došlo k výměně generálního ředitele státních lesů, proč tam byl tenhle malér, co mu dávají za vinu. No, on úplně byl to pan generální ředitel Sorát. Já si myslím, že úplně tak jeho jenom vina to nebyla. Šlo o to, že vlastně ty státní lesy ztratili možnost vůbec ty lesy nějakým způsobem ovlivňovat. Si vemte, že oni přišli o techniku, oni přišli o lidi, to už byli jenom úředníci, který vyhlašovali výběrové řízení. A teď si vemte, že vlastně ten kůrovec dokáže vyletět třikrát za rok. Jo, a teď si vemte, že to napadne jeden strom, oni vyhlásí výběrový řízení, je druhý výlet a už je to 10 stromů a je třetí výlet a je to 100 stromů. Ale oni už mají vysoutěžené jenom ten jeden, když to přeženu. Jo? Takhle to dřív fungovalo. Jo? Takže třeba vojenský lesy, kde jsme se ptali, a tam právě působil pan generální dnešní vojáček, a já jsem se ho ptal, jak to děláte vy, že nemáte tenhle problém jako státní lesy. On říká, no proč? Protože my ty stroje pořád máme a máme pořád svoje lidi. Takže ten lesník, když vidí, že teda je napadený strom, no tak tam hned poslal lidi a techniku, ty to vykáceli, vyvezli z lesa a byl pokoj. Kdežto ty státní lesy tuhle možnost neměly, furt se museli držet teda těch výběrových řízení, jo, a takhle to dopadlo. Tam byla ta chyba, kterou vlastně nadělili těm lesákům u státních lesů, a s tím se nedalo nic dělat. Prostě měli svázané ruce a mohli jenom koukat. Jo, to sami si vemte dneska ty revíry, všecko je to pronajatý, vlastně tam si rozhodujou,
de facto sami, jak kolik ty zvěře odstříle, jestli škodí nebo neškodí, zaplatí maximálně nějakou škodu a to je všechno. O tom by měli zase si rozhodovat ty státní lesy sami a maximálně podle mýho názoru by měli prodávat, jako jsou rybářský lístky, tak teda lístek na odstřel, tak si odstřel semce, ale neměli by soukromíci rozhodovat o tom, jak ve státním lese, kolik on ve své honitbě bude mít teda spárkatý zvěře, protože ta škodí samozřejmě v těch počtech, které dneska jsou, ale jeho zájem, toho nájemce, ty honitby je mít tam co nejvíc zvěře a co nejlepší, že jo, nejsilnější zvěř, aby se s tím mohl chlubit a zvát tam na odstřely. A to je všecko proti zájmu těch lesů. Jo, takže ono toho je hodně. Jo, a co by se mělo měnit ve prospěch vlastně funkčního lesa, takhle bych to řekl. Já tady ještě dodám k tomu, že takový dub zadrží kořenovým systémem až jeden kubík vody, to znamená 10 000 litrů. Smrkový porost má kořeny po povrchu, zadrží míň vody, ale je to krajinotvorný prvek, a protože zadržuje vysychání spodních vrstev té půdy těmi svými tou svou houštinou. A v podstatě, jak říkal, vysvětoval pan inženýr Simon, rozdílem těch teplot potom, tam je rozdíl až 4 až 5 stupňů mezi lesem vevnitř a i smrkovým a venkem, tedy někde na louce, tak tím pádem přitahuje, ten rozdíl těch teplot přitahuje, pomáhá teda tvorbě srážkových oblaků. Takže pokud přijdeme o lesy, přijdeme o deště. Takže takhle bych to jenom dodal. Určitě to je samozřejmě logický, ale já vám řeknu ještě jednu věc, na kterou třeba já jsem osobně přišel, že v mnoha lesích, to se můžete podívat, jsou hluboký příkopy, které vedou vlastně stahujou tu vodu z těch lesů. A když jsem se ptal lesáků, proč se to dělalo, tak říkali, že se dělalo dřív, aby jsme neměli podmáčenou lesní půdu, protože to ještě ty srážky byly bohatý. Ano. A my, když jsme vysazovali ty sazeničky, tak oni nám tam schnili v té vodě. Takže vlastně oni odvodňovali ty lesy, ty příkopy tam zůstaly do dneska, neříkám všude, ale na hodně místech. Takže ty stromy, které mají takhle málo vláhy, tak ještě jim vlastně odvodňujou tu lesní půdu těma dle melioracema, které tam vznikly dřív, když to mělo svůj význam. Dnes už to nemá, že jo? Máte pravdu. A já ty strouhy taky vidím, že tam jsou pořád vykopané, byly tam dlouho a jsou tam. A když si vemete, jak hluboko jsou teda, nebo spíš mělce, aby jsme byli správní, smrkový kořeny, a vemete si hloubku těch příkopů, tak je jasný, že mu stáhnou úplně všechno. Ano, to je taky vidět při těch deště, při těch vichřicích, že i zdravé, vzrostlé smrky se vyvrátí, to jsou ty vývraty. A taky jsme to tady viděli v tom lese za barákem, protože ty kořeny jdou opravdu po povrchu, na rozdíl od toho, že... A ještě jsme nemluvili o borovici, protože třeba tady na Královéhradecku nám schnou borovice ve velkém množství, daleko víc než smrky, protože těch už tady ani moc není, takže to je problém borovic. A do toho ještě přichází další problém, bekyně velkohlavá, viděl jsem to u Tlochovic, což napadá zase právě duby, listnatý stromy a může z toho být úplně stejná katastrofa, jako je s kůrovcem. Máte pravdu, pan inženýr Simon, toto mluvil taky. Tak jdeme teď přímo na vás. Dobrý večer, když je pan poslanec Hradečák a hovořil i o tom, jak z měst mizí zeleň a schopnosti zadržovat vláhu, chtěl by se ho zeptat, zda ví, co se dělo s tyršovými sady v Pardubicích, jaká devastace stromů i keřů proběhla, včetně aleje na Sukové třídě, jestli to je, a jak hodnotí zvěrstvo i architektonické, které tam vzniklo. Bydlím vedle a mikroklima prašnosti a tak dále se tak dramaticky zhoršilo, že by ti
měli zodpovědní snad vyset aspoň průvanu. Díky za odpověď, Jirka z Pardubic. Já děkuju za tuhle otázku, ale musím poradit tazateli, aby se obrátil na pana poslance Kohoutka za Pardubický kraj, protože já tuhle lokalitu neznám, jo, byť mám Pardubice rád a rád tam jezdím, ale tuhle lokalitu skutečně a tento případ neznám, takže jestli mu můžu poradit, ať se obrátí na pana poslance Kohoutka, který mu určitě rád odpoví a daleko s větší znalostí teda místní než já. A pokud by mě paměť nemýlila, tak pan poslanec Kohoutek by právě v Pardubicích měl mít svou poslaneckou kancelář. No právě proto o tom mluvím a teď jsme spolu byli na té brigádě v lese, tady v Hradci, takže vím, že k lesu má blízko, zajímá ho tato problematika, ale těžko se já můžu vyjádřit k něčemu, co neznám. Jasné, to je bez diskuze, takže na posluchače Jirku, aby se obrátil na pana poslance Kohoutka, tam určitě na internetu bude mít adresu jeho kanceláře. Ano. Je tam ze zákona napsaný úřední hodiny, kdy tam musí být. Ano. Dobrý večer, pánové. Co říkáte tomu, že se pan Okamura nebrání zvýšení pravomoci ministerstvu zdravotnictví? Jsem toho názoru, že o nařizování plošných opatření by měli rozhodovat poslanci a vláda. To by Al-Hamajda mohl taky a zavedl by policejní stát, na který se třese. Děkuji za odpověď, posluchač René. Tak to je spíš otázka na pana Okamuru, takže to bych neřešil teďka. Pan Okamura tady bude ve středu. Tady bude ve středu, tak ten dotaz, pane René, můžete položit panu Okamuru. Ona tady bude především hlavním hostem, bude paní poslankyně Lucie Šafránková, protože budeme hovořit o návrzích SPD v sociální oblasti, které ona podávala za SPD, ale Tomio Okamura tam bude u ní přítomen, takže se můžete zeptat. Pan poslanec Podal nemůže hovořit za pana Okamuru přeci. To ne. Každopádně s panem Renem souhlasím. Víte, pane poslanče, proč vlastně se vyhlašuje nouzový stav? Já tomu říkám, že nouzový stav je jinak řečený výjimečný stav. Já si myslím, že to je právě proto, že jak známe lidovou tvořivost poslanců, nakonec posledně jste tam seděli od 9 od rána do 3 hodin, do rána druhého dne, tak při tomhletom nouzovém výjimečném stavu, kdyby rozhodovali poslanci o všech plošných nařízeních, tak by ten koronavirus pobil spoustu lidí, než by se poslanci vůbec domluvili. Není tomu tak, pane poslanče? Máte naprostou pravdu, o tom už jsem taky mluvil, že vlastně my tam řešíme naprosto nepodstatné hádky a z toho se skládá. Jenom ať se na to posluchači někdy podívají v televizi. Jenom než se shodneme na programu dané schůze, tak ubíhají hodiny. Jo? Kdyby aspoň v takovýhle situaci, kde všichni vědějí, že spěchá, že je potřeba přijmout nezbytný zákony a opatření, že opravdu jde až o lidský životy a třeba pomoc zdravotníkům a podobně, a přesto se vydržíme hádat hodiny o ničem, jo? No tak to, co k tomu dodat? Je to já můžu za sebe jenom říct, že se těchto hádek nezúčastňuju, jo, a snažím se vytrvat a počkat, až se bude mluvit o něčem rozumnějším. Je to tak, já jsem byl celá léta v zastupitelstvu. Končil jsem teď před posledními komunálními volbami, a po posledních komunálních volbách, tam už jsem nebyl. A můžu vám říct, že mnohdy jsme tam se dohadovali tak zbytečně, strašlivě dlouho, ale nejvíce řeší právě to nepodstatné, protože těm podstatným věcem rozumí jenom moc málo poslanců, těm odborným, a moc málo zastupitelů, takže se řeší takový ty krávoviny. A je to opravdu tak, jak říkáte. Tak mám tady další SMSku od
paní Silvi Vzatkové, která píše: Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás a vašeho hosta. Jen malou poznámku. Generál Petr Pavel je v databázi Aspen Institutu i s fotografií. Přeji krásný večer a pevné zdraví. Silva Vzatková. Tak to je poznámka k pořadu, který tady byl, měl pan Martin Koller, který hledal na internetu členy Aspen Institutu a říkal, že tam generál Petr Pavel není. Takže paní Silva to tam teďka mi to poslala i s videem nebo i s fotkou, že tam je. Já teda mám to stažené, ten seznam všech českých členů Aspen Institutu, ale já mám všechny členy, to jsou tam i Francouzi, Poláci, všechny, kompletně celý Aspen Institut a tam generál Pavel je, mám to uložený, tak aby, kdyby náhodou to někdo chtěl vymazat, tak já to tady mám. Takže já se omlouvám, pane poslanče, to bylo SMS-ka mimo. Ne, to je v pořádku, já jsem vaším hostem. Takže poslední dotaz. Tady ode mě, teda ze studia. Pane poslanče, jak si myslíte, že dopadne ten váš návrh na to zvýšení podílu prodeje čistě českých potravinářských produktů v těch obchodních řetězcích? Myslíte, že to projde a bude to uzákoněno tak, aby to ty posty řetězce museli dodržovat? A kdo to bude kontrolovat? Tak, od začátku. Zaprvé to nevím, jestli to projde. Což jako z lavic opozice je úplně normální pohled, protože když to řeknu, tak procentuálně nám prochází tak jedna setina toho, co navrhujeme. Mm-hmm. Náš předseda, pan Tomio Okamura, tento chrlí ty návrhy zákonů a pozměňovací návrhy. To samý kolegyně Šafránková. Jo, ty bych řekl, že jsou v tomhle směru nejpracovitější. Jo, potom pan Fiala, že jo, předseda klubu. Takže, jako, abych mohl tvrdit, že projde, neprojde, já to nevím. Já to nevím, já jenom doufám, že minimálně se nad tím poslanci zamyslí, minimálně kolem toho bude nějaká diskuze, minimálně by se mohlo třeba podařit byť okleštěným způsobem nějak tenhle ten zákon dostat na světlo světa teda, jo. Mm-hmm. Ale nevím to, nemůžu to, jak, ještě řeknu jednu věc. Pokud by se to podařilo, jo, tak víme, že jsme udělali, a to říkám na rovinu, udělali jsme jednu chybu. Chybí tam sankce. Mm-hmm. My si to s kolegyní Balaštíkovou uvědomujeme a chceme, když to tamto změní projde, tak chceme dát... Tak, teď nám to vypadlo. Teď nám vypadlo spojení. Takže já zkusím vypnout pana poslance a znova ho zavolat, abychom se s ním už rozloučili tedy. Jo, už to jde. Pan poslanec nám vypadl. Takže vážení přátelé, to bylo z dnešního povídání s poslancem Zdeňkem Podalem, místopředsedou zemědělského výboru, všechno. Já se s vámi loučím a po písničce předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. A jenom upozorňuji, že zítra od 19 hodin bude hostem studia Beta energetik a ČVUT pracovník Jinek Beran, se kterým se budeme bavit o tom, jak jsme v České republice okrádáni o peníze elektřinou. Nehorázné vykrádání našich peněženek právě platbami zbytečnými za elektřinu. Takže kdo z vás bude mít zájem si poslechnout
s energetikem povídání, tak zítra od 19 hodin. Já se s vámi také loučím a teď vám pustím tu písničku a potom se přihlásí další studio Svobodného rádia. Ze studia Beta je to všechno. Přeju dobrou noc.